Dobrý den, jmenuji se Jana Duzbabová, jsem certifikovaná masérka z Prahy a specializuji se na manuální lymfodrenáž v regeneraci, manuální lifting obličeje a relaxační masáž na míru. Více informací o jednotlivých procedurách naleznete na mých stránkách oazapohody.cz. Dnes tu pro vás mám ukázku manuálního liftingu obličeje. Tato vonavá masáž vám přirozeně a jemně vyhladí obličej, uvolní stuhlé svaly a povzbudí krevní oběh, čím se zlepší i barva kůže. Liftingová masáž začíná uvolněním lymfatických uzlin na krku a v nadklíčku, aby případné detoxikaci nic nebránilo. Poté se provede jemná akupresura bez oleje, následuje krouživá masáž celého obličeje s olejem a pak již začneme se samotnou liftingovou masáží, při níž se speciální dvoufázovou technikou nejprve masíruje pravá strana obličeje ve směru od čela ke krku a stejným způsobem následně i levá strana. Manuální lifting obličeje vám nejen krásně a přirozeně vypne pokožku, ale přináší i pocity psychické pohody a hluboké relaxace.